to prostředí je krásné, jsou tu hory okolo nás, tak čerstvý vzduch vždy pomůže a je to zmena oproti Prahe alebo iným mestám, keď trénujete cez leto a je to len dobré, že to vedení nám vybavilo takéto prostředí. Tak je to nádherný, já myslím, že na webu už jste viděli, jak to tady vypadá, jaká je příroda. Koukáme na ledovce, takže opravdu, co se týče přírody okolo, tak bych to přál každému vidět. Well, it's beautiful. It's tough sometimes to be out in this cold hockey rink practicing, but we get to spend a lot of time outside and while we're training. If we have a small break, it's nice to look up at the mountains. They're right in your face and there are mountains in Canada, but nothing like this. Tak já mám strašně rád hory a s manželkou jezdíme často lyžovat a to prostě takovýhle prostředí, tohle mě se to líbí a takže já jsem tady strašně spokojený, tohle je krásný prostředí a myslím, že nám to jenom prospěje, aby jsme ten kolektiv nějak dali dohromady a aby jsme se dobře připravili na sezonu. Everything around here has been good. The ice rink and food, everything has been working all right. And the environment, mountains, and everything around here is unique. So it's been a good time. Já myslím, že nebyl čas ještě jít do města, protože tréninkové dávky kondičního trenéra jsou tak vysoké, že není čas na to se nikam jít podívat.